Čau, čau! Zdraví vás Kucoš a já vás vítám u 32. dílu ze série Hunter Story a teď jsem se zarazil, protože jsem zjistil, že to mám strašně nahlas, tak jo, OK, tak a vítám vás u 32. dílu ze série Hunter Story, zapnu stopky a jak jste si již všimli, asi někteří z vás, doufám, že teda aspoň jste si všimli, že dlouho nebyl žádný videa. Pokud jste odběratelé, tak jistě víte, jsem vám říkal o té pauze na kanále. A bylo to z důvodu, že jsem byl na dovolené a teď mám taky strašně moc informací, co vám chci říct, takže se na to můžeme vrhnout. Já bych teda, jelikož mám poštu, jo, tak to je úplně super, že mám poštu, ale to není to hlavní, co chci teď říct, že musíme povolit někam jinam, abych si mohl přečíst, protože tady nikde není normální mailbox. Já jsem to mám tady hledal mailbox, on tady má nikde není. Když se kouknete, takže si ho dám, že jo. Tak, já doufám, že mi to nelaguje, protože já jsem, tyjo, než jsem začal nahrávat, tak jsem měl strašný problémy. Prvně mi nějak program prostě úplně, když nahrávám zvuk, tak se úplně jako totálně dosral a nevím proč. A pak jsem, najednou mi to začalo zase ve Frapsu fungovat zvuk, předtím doteď mě nefungoval vůbec zvuk ve Frapsu a najednou to začalo fungovat. Takže doufám, že tohle video se fakt povede, protože jsem zkoušel nahrávat asi 10 minut a zvuk to normálně byl. Takže jestli tam pak nebude, tak to bude pěkně na hovno. Ale teď mám ještě pojistku, že nahrávám zvuk z mikráku. Takže kdyby náhodou, tak bych musel bohužel jenom zvuk z mikráku. Neslyšel byste zvuky z hry, ale teď tu Hearthstonem do Orgrimmaru. A to v Orgrimmaru. Přečtu si tu poštu. Jinak mám hrozně moc věcí, co vám chci říct, ale až po té poště, co to přečtu, teď nevím, proč mi to nechce ani načíst, tak dělej. No, dneska bych to neviděl až tak dlouhý, bych to takový chill video, taková pohodička, bych vám řekl, co se mi všechno přihodilo, protože mám pro vás takovou zajímavou jednu informaci, která vás určitě překvapí. A to vám řeknu až potom, až přečtu ty maily, a nevím, už proč to tak dlouho načítá. No, OK, tak. Takže jo, jdeme na poštu a koukneme se, kdo nám psal. Nebo že bych prvně, jo ne, tak já prvně půjdu prodat ty látky nějaký. Nechte se překvapit, pošta bude až za chvilku. To teď jenom doufám, že ten mikrák fakt jo, nahrává. Počkejte, já se kouknu, jo dobrý, měl by nahrávat. Takže jo, takže, silkloty. Tak. Za 8, tak na to, tak to. To teda ne. Linen. Za 2 gold, hele, já myslím, že to nemá cenu prodávat. Jdeme na tu poštu. Nebudu to prodávat za 8 goldů, přece nejsem magor. Tak, koukneme se na tu poštu. Non-existing character. A. 3 dny dokonce. Takže to asi jdu docela brzo. Užij si to. A posílám je bágly. No to je super, ale mě jako díky moc. Ale mě teď docela zaráží, že to je neexistující jako prostě character. Jako co jsou to? Že to je prostě někdo, kdo už jako neexistuje, to nechápu. Jestli se to bude někdo z vás, tak je napište, protože to je jaká kravina, ne? Nebo mě to prostě spíš mě to napsalo. Jakože to neexistuje, ale bez tak to někdo je, takže protože za tu reakci díky moc, protože tři bágly fakt super hodí se. Rozhodně jsem za to rád, protože vlastně jak vy vidíte, mám tady úplně shit bágly. Takže prostě fakt super. Co ještě vyhodíme, nějaký šitky? Tohle třeba, jo, to je nahovno. DLE2E. Takže jo. Tak, a užij si to. Mám si tu kopii toho nechat, nebo ne? Užij si to. A, tak já si tu kopii nechám, ale nevím, na co mi to sice bude. A nechám si to. A tohle vymažu. Čau. Tak, ještě jednou díky moc, že nemám auta. Ještě jednou dík moc. Za bágly určitě se hodí, a kdyby se to byl někdo z vás, a prostě je tam neexistující čerek, to tak mě napište, protože já to nechápu. Možná je to třeba jen bug nějaký na serveru. Co doufám, že mě bylo líto, aby někdo jako skončil, protože sice tam bylo 3 dny do konce, takže to poslal zhruba před měsícem. Ale i tak prostě no.
A jak vidíte, mám tady rozevřenou banku, vůbec nevím, co tam dělá tolikhle věcí. Každopádně tam nahážu další látky. To, jestli bych tady zakládal někdy guildu. Jakože fakt nevím. Nevím, jestli to mám vůbec v plánu. Spíš jsme chtěli s Antrovičem založit na Twin Staru. Na Artemisu, ale uvidíme prostě ještě. A kdybychom je chtěli zakládat, tak určitě by se ty látky tam hodit, to bych tam všechno narval, že? Čemu mě to bylo? I goldy bych tam narval klidně, ale 9500 na to zase ne, ale něco bych tam jako narval, ale nevím, kde tu guildu budeme dělat, protože třeba na Twin Staru nemám tolik goldů ani nic prostě, ale uvidíme při expedí. Takže já se tady vyměním ty bagly, tady to na ten shitcoin, ten je za 8, 6, 8, 6, no tak počkat, já si tady ty dám tohle. Tak a bugy se fakt hodí, fakt super, díky moc. Small red, takže jo. Tak, paráda. A to dáme do banky, že jo, tady můžou být taky bugy. Aha, tak se to zpřístupníme. Jasný. Za gold, OK, za gold. Kde je bugle? Tady? Jo. A ještě jeden nemůžem, jo. No hele, já bych si možná osmyslo nějak nechal, protože jo. Počkat, takže počkat. Šestí sloťák. To jsou tady ty krámy. Tak je vyhodíme tady. A hodíme tam tenhle. Ne, hovno, to jsem nechtěl. Tady. Yes. Jo, přesně tak, já jsem to chtěl, OK. To nemá cenu, už stejně místo nepotřebuju. Takže jo, super. Díky moc ještě jednou. Hele, tohle tam dáme třeba. Jako vidíte, že můj bug se skládá z pár kravin a quest itemů. Takový kravin, nevím, na co to tady vůbec mám. Proč to vůbec sbírám, taky kraviny, fakt nevím. Tak ještě půjdu k vendorovi prodat. Kde pak je nějaký vendor? Tady. Guild vendor. Takže jo. Tak. Tohle mu ne, to si zatím nechám, prodám mu tohle, tohle. To jsem chtěl prodat, OK. Takže jo, tohle by bylo vyřešený. A teďkon ještě se podíváme, jestli víte, ještě, jde to sem, co to zase dělám. Tady se podíváme nahoru, k tomu Morshan Rampart, protože tam si koupíme PvP věci, doufám, že mám teda ale honory. Jo, nějaký mám. Takže jo, jdem se tam vydat, koupil si tam PvP věci a teď už vám konečně možná po cestě řeknu, co se stalo, co je tak, co vám chci říct. Já jsem měl napsaných pár bodů, co jsem vám chtěl říct, teda neměl právě, v hlavě to mám napsaný, takže doufám, že se na to všechno vzpomenu. Teď nevím, co vám mám říct, prdit se takovýho nejdůležitějšího. Sorry, že zjívu. Jsem duch, jsi duch. Počkat, ne, já jsem vám řekl, že vám budu říkat, tak vám budu říkat. Teď si mám začít. Jednak, díky moc, že je odebíráte, protože když jsem odjížděl na dovolenou, tak jsem měl 111 odběrů a říkal jsem si, no, tak jako kdybych měl těch 120, kdybych až přijedu, tak by to bylo fakt super. A prostě koukal jsem se a včerejším dnem tam bylo 120. Přesně prostě, takže já jsem si říkal jenom ty vole, to je fakt úplně super. Fakt díky moc, protože určitě mě to motivuje k tomu natáčet další videa a fakt super, dík moc, že odebíráte a že trochu lajkujete, vlastně trochu, no, prostě lajkujete a nějaký komenty mě píšete a takový. Nevím, kdy s Antrovičem natočíme další video, jestli se koukáte, protože já vůbec nevím teď o něm nic. Kde je, co je, nepsali jsme si tak 2 týdny od dovolený, vůbec jsme nebyli v kontaktu, takže uvidíme. Ale co jsem chtěl ještě říct, a já debil to zase zapomněl. Kurňa. Že díky moc, že odebíráte a lajkujete, že vlastně na posledním videu bylo přes 100 zhlédnutí. To je úplně super. Na moje poměry 100 zhlédnutí na video. Paráda prostě. Proč jsem se teda rozhodl po dovolený natočit Huntera, protože jsem chtěl, aby to sledovalo víc lidí, protože prostě Hunter Story sleduje víc lidí a nevím proč. Protože prostě tanková výprava mi přijde taky super série, a pak mě baví i docela víc. Ale já jsem rád, že koukáte na, prostě na obojí a třeba každý kouká na něco jiného, nebo já nevím, prostě nevím,
Je to jedno, je to na vás. Já vás nebudu do ničeho nutit, ale prostě tanka vyprava, tam chodíme dungy, chodím teda. Co to je? Ty vole. Co nějak buguje? No to je jedno. Chodím tam dungy a je to prostě, mě to hrozně baví. A takže to jsem chtěl říct. Ale jsem chtěl říct, že... Ne, nebudu dělat kraviny. Dál jsem chtěl říct, že... Ale já jsem to zapomněl, já nedělám kraviny, já jsem to zapomněl. No, tak to je jedno. Ne, kecám, nezapomněl jsem to. Akorát nevím, jak přesně to mám formulovat. Teď jste určitě v napětí a čekáte, co řeknu. Počkejte, hele, já prvně si musím najít, kudy vede cesta, jo, tady. Že se stalo něco úplně neuvěřitelného a asi, možná si budu vydělávat penízky videáma. Ale to jako není až tak úplně super, ale je to super v tom, že jsem prostě dostal partnerství s jednou společností, která mně přijde úplně super a je to fakt super, protože jsem nečekal, že to partnerství dostanu. Takže počkejte, já vám to hned řeknu, já se jen nakoupím ty itemy. Sorry, já si tak napírám, ale já chci u toho přemýšlet o těch itemech. Jo, takže za 110 koupíme luk. Tenhle je lepší jak můj. Jo, o dost je lepší. Takže jo, koupíme luk. Koupili jsme luk. Co to je, prosím tě, to nějak teď buguje úplně to vovku. To je nějaký podělaný. Dále koupíme nějaký pěkný ring. Třeba tento... Agility stamina. Jo. Koupíme to, protože haste nepotřebujeme. Tak místo tohohle to narveme. A to je všecko. Ne, ještě tohle. Ty jo, já už vím, proč se mi to tak sere. Protože já jsem debil. Já mám totiž herní myš. A vy tam můžete si kliknout, jakože dvojtej klik, trojklik a teda normální klik, dvojtej a trojtej. No a já debil to měl na trojtém kliku, takže já jsem tady prostě dal next a byli jste o 4 stránky v prdeli. Ježíš, já jsem ale magor. No nic, no dobrý, už mám na jednou kliku. Já si říkám, že se mi to vovko teď nějak sralo. Ježíš, mane. No tak, OK, nevadí. No, teď už to všechno v pohodě. Ježíš, já jsem. No to je jedno. Už nahráváme 12 minut, takže nevím, jestli se vůbec dneska dostaneme do nějakého expení. To je zatím ve hvězdách. Ale já myslím, že už mám nakoupeno. Jo, OK, mám nakoupeno. Luk si nasadím. Paráda. No a jsme vytuněný, já vám teď řeknu o tom partnerství, takže... Řekl, že se to vydrželi, až už se to video nevypli. Partnerství konkrétně je to s full screenem a proč zrovna full screen je to... Protože jsem se koukal prostě úplně, já jsem se fakt, než jsme jel na dovolenou, tak jsem se snad týden hrabal prostě jenom v těch partnerstvích, co to všechno obnáší, co je nejlepší, co lidi říkají. A prostě fakt jsem se v tom hrabal strašně dlouho a strašně mi trvalo, než jsem vůbec se rozhodl, k čemu bych tak chtěl jít a... Rozhodl jsem se, že ten full screen, protože prostě se mě to líbilo nejvíc a úplně všichni lidi, co u toho jsou, jako jsou maximálně spokojení. Tak a teďkon, v jaký jsem to byl tý prdeli. Počkejte, já vám to hned dořeknu, ale já teď nevím, v jaký jsem to byl v tom... Kurňa, Feralas. Aha. No tak jako já mám questy všude, takže ono je asi jedno, kam poletím. No, je to jedno. Poletím třeba sem, to je jedno. A proč jsem se koukal, jak všichni hodnotí ty partnerské společnosti, abych opravdu hodně, už se nepamatuju ty jejich jména, protože jsem se rozhodl, že ten fullscreen by byl asi jakože nejlepší a... dokonce asi zhruba, myslím, 19. července jsem si zadal jakože prostě žádost, jestli mě přijmou a psali 5 až 10 pracovních dnů. Takže jako prostě už to mohlo být dávno, než jsem vůbec odjel na dovolenou, jo. Akorát prostě jim to strašně trvalo, že jsem se zadal vlastně někdy v pátek večer, takže vlastně ještě 3 dny byly vacant a oni psali business days, což jsou asi podle mě pracovní dny, myslím si to teda, ale ono to asi tak bude. A prostě jsem myslel, že mě napíšou brzo,
A oni prostě jim to furt trvalo a oni napsali doma, až jsem byl na dovolený někdy v srpnu až, při tom 19. července jsem se tam zadal. Ale prostě jsem si říkal, to už je nepřímo, to už se na mě vykašlou, ale prostě oni mě přijali a bylo to úplně super, protože vlastně jsem se ani nečekal, že to dostanu, jsem myslel, že to dávají až borcům, který mají třeba, nevím, 100 000 hlédnutí a takhle, ale prostě fakt super, jako nejenom jako vydělávat bych mohl i normální, ale o to mě vůbec nejde, mě jde o to, že si můžete v těch videích mít ty písničky a líbí se mi hrozně ten, ta stránka, že prostě si tam ta komunita těch lidí a pomáháte si tam a tak. S tím je to fakt přijde super. A hrozně se na to těším, akorát teď je teda problém v tom, že... Problém je v tom... teď zase nevím, co jsem to chtěl říct, protože jsem teď přemýšlel o nějaký úplně kravině. No, to je jedno. Problém je v tom, že nemám ještě zpřístupněnou tu svoji kartu na platby po internetu, takže prostě... Teď ještě jsem u komerčky, takže komerčce bude týden trvat, než mě to vůbec povolej nebo co. Takže ještě si nemůžu tam prostě zaregistrovat, protože mě to prostě furt nechce pustit dál bez toho PayPalu. Takže jo, takže to bylo full screen, bylo to vyčerpávající, ale doufám, že jsem vám něco řekl aspoň. Jako fakt si myslím, že to bude super a hned se na to těším, až prostě, až budu mít tu kartu. Tady, že by jim to bude trvat týden, tak uvidím třeba přijít, jen už by to mohlo být super. Takže jo, to je k tomu a... co jsem chtěl říct ještě, že... Ježiš, teď to zase vypadlo. Jsem dneska nějaký mimo, ale... jsem rád, že jsem si přečetl HeleQuest. Jsem rád, že jsem si přečetl tu poštu. Ale teda vlastně zarazilo ten, že to je neexistující character, ale... Nevím no. Ježiš, já zase mám na trojkliku, já jsem úplně magor. Já mám normálně tu myš, jsem si dal zase na trojklik. Maria. Hej, co furt všichni mají s tím VG? Co to je to VG? To VSG. Tak já jdu VSG. Což je, ono by se šlo. Tak jdeme VSG. Dáme si VSG. Co vy na to máme 17 minut? Why not? No, holíci mají, ne, horďáci mají, a lidskou vleku, ježiš, já už jsem to dlouho nehrál, tak to bude fail, hele, víte co? Děláme si takový srandovní video dneska, děláme si VSG. Hele, tohle jsem nechtěl, co sklikám. No jo, ale já jsem vám chtěl ještě říct něco, že jo? U tom fullscreenu to už jsem vám řekl, že jsem z toho fakt nadšenej, úplně super, strašně se těším, až si zařídím tu kartu a bude to úplně fakt strašně na to těším. Já se nemůžu dočkat každý den, vždycky si říkám, jak by to bylo super. Jo, ale normálně jsem ještě chtěl říct něco, že se normálně sen, že se normálně zdálo, že prostě mě někdo začal strašně hejtovat. A nevím, proč se mi prostě zdala taková kravina, že mě prostě na videu 10 dislikeů. A úplně se mi to prostě, si říkám, ty vole, když jsem sranu pohodil, ty vole, to ne. A pak jsem si uvědomil, že vlastně to byl jenom sen, tak jsem byl úplně nadšený, říkám, yes, je to ten sen. Cipni a líku, OK. No tak jako, nevím, co tohle je za VSG. Ale strašně dlouho jsme nebyli. BGčko. Hra končí za 5 minut, protože ty šulíni odlogovali, protože jsou to sraby. Tak ty vole. Takže jo. Co jsem to chtěl říct. Kill him, yes, je down. Není, on není down? Je down. No, že jsem prostě dal se nás, jsem se probudil a říkal si, ty vole, doufám, že to byl jen sen. A ba, by to jen sen, ty vole, ani nevíte, jak jsem byl šťastný, že to byl pouze a jenom sen. Ale prostě fakt jsem si říkal, ty to je fakt není normální, tohleto. No nic no, takže... Já myslím, že jsem vám řekl všechno, co jsem chtěl. A určitě se můžete těšit na další videa, které asi budou. Možná. Těžko říct. Myslím, že budou. Ale uvidíme. Jak na tom budu. A teď doufám, že se mi nahrávají ty zvuky ze hry a zvuky normální, prostě z WoWka. A co tady jako je toto? Aha.
Teda jasně, zvuky z hry a zvuky z Vovka. Jo, vidíte, já melu sračky, protože vůbec se nesoustředím na to, co říkám, a to je chyba. Hej, what? Jdem pro vlajku. Balíme pro vlajku. Ale já jsem chtěl ještě jednu věc, co mám říct, a debil jsem si to měl fakt napsat. Jo, chtěl jsem vám říct, že jsem vlastně... Hele, hele, ty jeden. Můj kámoš. Zabiju. A je po něm. Chtěl jsem říct. Já to asi nedořeknu. Že jsem vlastně dneska je nevím kolikátýho ani srpna. Vůbec netuším, počkejte, já se kouknu do Windowsu. 12. A já jsem říkal, že bude pauza do 10. a přijel jsem 7. asi. Dovolený, ale prostě jsem si chtěl dát pauzičku, protože abych měl od natáčení klid, navíc jsem na to neměl náladu čas, byl jsem furt venku s kamarády. Takže prostě na to nebyl čas. A tak jsem se rozhodl, že natočím to video až dneska, doufám, že to za něco teda bude stát. A já jsem debil, já jsem měl jít tady tu, takový debil. A doufám, že to za něco bude stát, že mě hezky přivítáte po té dovolené. Uff. 32. díl, co dneska máme. A co tady, Šašku, já jdu radši tudy. To už jako si nevím, jestli to vůbec někdy doexpíme, ale když se kouknete na lomeno play.at, tak mám 19 hodin. Což s tím, že jsem tradal občas si sám off-screen, ale neexpil jsem to vůbec. To si nechávám všechno až na kameru. Ale občas jsem si hrál, jakože že jsem třeba byl AFK, jsem se koukal na něco, prostě nějaký kraviny, ale nehrál jsem. Bych vás prostě šidil, tu vůbec. Já bych vám přesně nic neudělal. Ale... Nevím, kolik to přesně bude, možná tak 18 hodin už možná bude. A jestli jste někdo viděli fakt od prvního dílu, jakože myslím si, že ne, protože to byste byli vážně magoři. Ale kdyby jo, tak prostě, tyjo, jste fakt pustý. Protože jste koukali na videa, tak možná 18 hodin plus minus. No a já si teda teď tady tradám z vlajko, doufám, že to stihnu, protože mám tady ten 30% movement speed. Nemáme tady rychlost, takže doufám, že to stihnu. Ale většinu huntři to stíhají tady tyhle ty. Tak uvidíme. A kdo by mě mohl borci pomoct? Nikdo, vy nemáte sprinta, co? Roguna má sprinta, daj mám sprint. Počkej. Počkej. Až u tunelu. Tak. Pak můžeš zamachřit. Tak jo. Tunel je tady. Já zahazuji vlajku. Dělej, volená, vem si. Tak. Makej, sprint. Hoď ho tam a valí vš. Tak jo, doufám, že to stihne. Já jsem chtěl šutnout, protože já mám těch 30%. To má nějaký pomalej sprint, ne? Doufám, že to stihne ten podsas. Cože? Někdo vzal vlajku, kurňa. Někdo nás tady chce trolit. Ty vole. To je logika tohle. Kde je? Kurňa, ho nenajdu. Má tak nějaký alík, nám to tady zkazil. To je hajzo. Hnusný alík. Tady je. Kill him. Dělej, ber to sem. Ty vole. No to je, no nevadí, nestihl to, nevadí. Honory jsou, XP jsou. Bylo to rychlý BGčko, pomalu jsem vám teda řekl všechno, co jsem chtěl. Ukončíme tohle video. Už tady jsme ve Feralasu. Takže jo, doufám, že jsem řekl, co jsem chtěl, ale ještě jsem chtěl říct to, že vlastně se sral krátkou pauzičku natáčení, neměl jsem čas. A byl jsem furt venku a tak, takže doufám, že mi to nenamáte za zlý, ale já myslím, že jako až taková pauza to nebyla, že vy z toho nebudete až tak otrávení. Jinak byl jsem teda na dovolený konkrétně v Chorvatsku. A bylo to tam fakt super prostě, jo. Nechci teda vám někomu říkat, že prostě, abyste mi to záviděli nebo takový, ale prostě pak to bylo super a rád bych se tam vrátil, ale bohužel už to nejde. A když jsem šel do Česka, tak jsem si úplně říkal, ježiš, tyjo, to Česko, tyjo, to je tak, to je taková nuda, ale... Ale co, no. Holt, nemůžem furt mít všechno, co chceme, já s tím souhlasím, a jak vy vidíte, mám tady úplně hroudy questů.
Dnešní díl jsme udělali v podstatě úplné hovno, akorát jsem vám kecel nějaké kraviny. Takže doufám, že se vám video líbilo. Rozhodně budu rád, že mě tak hezky přivítáte podobleny. Že mi dáte nějaký like, koment pěkný napíšete a uvidíme se u dalších dílů z jiných sérií, z jiných her. No to asi ne, bovku je prostě dej, takže čau čau.